Jo. Brzdíš. Kde se leje benzín, Daníku? Tady. Ukaž. Tady. Benzín, kde se leje. Tady. Ale ne. Tady. Ano. A kde je motor? Kde je motor? Na motorce. Tady. Faj. A kde je vejfuk? Tady. Tady. Vejfuk. Tady je. Vzadu. To je motor přece. Vejfuk. Tady. Kde je brzda? Tady je. A kde je plyn? Tady je. Kde přidáváš plyn? Tady je. Ano. Mám. A kde je nádrž? Kam se leje ten benzín? Tady je. Ano. A kde je ten motor? Tady je. A z druhé strany, kde je motor? Tady je. Ano. Tady je. Ano. A kde jsou tlumiče? Kde je tlumič? Kde je tlumič? Apa. Ukaž taťkovi, kde je tlumič. Je. Kde to má kola? Tady je. A kde se nafukujou? Tady. Tady. A má kufr? Ta motorka? Má kufr? Tady je. A kde pálí vejfuk? Ukaž, kde pálí. Tady. Tam pálí, vej. I teďka pálí? Jo. Tady. Tady. Teďko pálí. Tak Tak je. nastartuj. Jak se startuje? Nohou, viď? A musíš přidat plyn? Jo. Rukou. Tady. No, tak ukaž, přidej. A to tím. Musíš přidat, ne? Hele. Daný. Mou. Nastartuješ, tak. A přidej plyn rukou. Jedu. Jedeš, no. A kde to má stupačku? Jak to postavíš, Stojánek? Tady. No umíš. Šikulka. Egi. Tak a zase to nastartuj. Nohou nastartuj motorku. A přidej plyn rychle. Bum. Pojď. A jak skáče freestyle? Ukaž, jak skáče. Také. Takhle na zadní, jo. Agim. Agim. Takhle. Boj. Boj. Tak a teď se převrátil. A kde má světlo? Tady. Tady. Ono má světlo? Tady. Nemá, viď? Nemá. Nemá. A co to je za značku? Co to je? Je to Yamaha? A malá. Tatka. A nebo je to Kawasaki? Ne. Aha, Yamaha, jo. Jo. A malá. Yamaha, dobře. Tak to jo. A. Kdo takovou měl? Kdo měl takovou motorku? Anta. Fanda, no. No, dobrý. Taky. Tak, stať ne, takhle se nekope do toho. Startuje. Tak ahoj. Oj. Řekni jedu. Jedu. Vum, vum, vum. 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 Vum, vum, vum.